Vzpomněl jsem si na McDonald's, protože když jsem tady byl před 4 rokama, tak mě pan Kraus uvařil na McDonaldu a tím, že tam zhodnědu beru svoji přítelkyni, což nebyla pravda, ale od té chvíle, kdykoliv jsem přišel do jakýkoliv restaurace, tak následující rok se mi smáli, říkali, hejte, a tady není mekáč. Takže to byla první reakce. A nemám, nechám se překvapit, ale teď, když jsem seděl vzadu, tak jsem si uvědomil, že kdysi měl docela zajímavý pád, když moderoval Miss Slovenskou a ten já jsem měl letos taky, tak možná by se na to mohl vzpomenout, to mi tak napadlo. Rád jsem se o tě zeptal ten pád, jestli by mi poradil, jak správný parakotoul a podobně, protože já jsem byl asi 10 sekund bezvědomý a on vyskočil jako by nic, tak evidentně dělá něco líp než já. Nemám. Jsem rád, že jsem mezi lidma a v tak dobrý společnosti a těším se, že si možná i skleničku dneska dám. Děkuji. Děkuji. Děkuji.